6. prosince se v prostorách Broumovského kláštera uskutečnila prezentace projektu nazvaného Vzdělávací a kulturní centrum Broumov. Cílem investiční části projektu je citlivá obnova v současnosti nevyužívaných částí kláštera. Cílem provozní části je pak poskytování kvalitních služeb v oblasti vzdělávání a kultury. Pro mě tenhle ten projekt je velmi důležitý. Já jsem se narodil v Broumově, předpokládám, že budu žít i v budoucnosti v Broumově a tohle to je jakási dominanta města Broumova a já jsem velmi rád, že se tady teďka vlastně otevírá ta možnost pro rekonstrukci Broumova a je to i o rozvoji nejen Broumova, ale i Broumovska. Takže velmi tento projekt podporuji osobně, velmi ho podporuje i Královéhradecký kraj. My jsme vynaložili určitý prostředky formou půjčky na to, aby se ten projekt mohl rozběhnout a věřím tomu, že bude úspěšný. Základní myšlenkou projektu je využití prostor kláštera a přilehlé zahrady. V těchto místech by mělo vzniknout centrum s dispozicemi pro kulturní akce, dílny, workshopy a kurzy umění, včetně galerie či lapidária. Jsme moc rádi, že od roku 1990 začíná probíhat nový rozvoj a nový život v našich klášteřích, konkrétně pro nás v Břevnově a Broumově. Ovšem není možno personálně Broumov obsadit, protože to souvisí i s tím, že odsud v roce 1945 a 6 byli vysídleni původní němečtí benediktíni, sídlici v Rohoru v Bavorsku a ti také vlastně kapacitně nestačí obsadit tento klášter. A proto jsme uvažovali o tom, jakým způsobem mohl klášter broumovský být užitečný celému regionu a jsem moc rád, že podobně tak, jak se nám daří vlastně otevřít klášter břevnovský ve spolupráci s městem, s Prahou 6 a s místními živnostníky, že jsme tady našli podobné nadšence vlastně i v Broumově a vlastně agentura pro rozvoj Broumovska, město Broumov a významná podpora i kraje Královéhradeckého způsobila, že vlastně můžeme tady stále připravovat nové a nové programy, které mohou oživit tento region. Vzhledem k tomu, že jde o poměrně rozsáhlé objekty, řadící se mezi národní kulturní památky, je příprava projektu velice pracnou a nákladnou záležitostí. Tak my jsme se zde s kolegou dnes zastavili, aby jsme jako Ministerstvo kultury zhlédli prezentaci vzdělávacího centra kláštera Broumov. Musím říct, že jsem velmi příjemně překvapená celým realizačním týmem tohoto projektu a i různou návazností tohoto projektu na cestovní ruch a kulturní politiku dané oblasti. Nově rekonstruované prostory Broumovského kláštera poskytnou zázemí Institutu krásných umění a přírodovědného vzdělávání, jejichž program bude určen vedle místních obyvatel i pro návštěvníky Broumova. O úspěšnosti náročného projektu se rozhodne v roce 2012.